Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Connected, do kterého si zveme zajímavé hosty ze světa počítačů, internetu a mobilních technologií. Dnes s budovatelem české startupové scény. A já už ve studiu vítám Lukáše Hudečka, spoluzakladatele technologického akcelerátu Node5. Vítej v Connected. Ahoj. Na úvod jedna zákeřná otázka. Kdybys měl vyjmenovat 5 úspěšných českých startupů, které tady vznikly, já nevím, dejme tomu za poslední 2 roky, rok a půl rok. To je dobrý chyták. Tak jo. Všichni víme o Goodata, ale ty už jsou asi starší možná trošku, že jo? Ty už jsou starší a hlavně spíš už je považuji za americký. Dobře, a jaký jsou ještě ty specifika? Musí už dělat revenues, nebo je to úplně jedno? To záleží na tobě, jak chápeš úspěšný startup. Dobře, tak úspěšný třeba beru jako APIry, teďko to se mi moc líbí, co dělají. Z těch early stage, tam se mnou bude spousta lidí jako nesouhlasí, ale třeba Around It, to se mi hodně líbí. Jiva, to je pěkný. A to je asi tak všechno. To je asi tak všechno. Kam tím totiž směřu? Node5, technologický akcelerátor, který má pomáhat, aby tady v Česku vyrůstaly technologické firmy. Chcete tady vytvořit jakési české Silicon Valley. Popiš prosím tě, jak by to mělo ideálně fungovat, jaký je cíl a co by z toho mělo zejít. Tak zaprvé jako český Silicon Valley podle mě nic takového neexistuje a asi ani nebude, to je jako dobrá novinářská kachna. Jako, přirovnání k divákům. Ale v podstatě je to, líbilo by se nám udělat nějaký podobný prostředí, jako funguje právě ve státech, jako v Silicon Valley. To znamená, že všichni ty podnikatelé, ať už zkrachovalí, úspěšní, prostě se dávají dohromady, komunikují spolu, pomáhají si vzájemně. To je jako ten cíl toho Node5. To by měl být v podstatě cíl všech těch programů, jako je Startup PR, Starcube a tak. Takže jak funguje přesně váš Node5? Protože se liší od tradičního fungování, že se na 3 měsíce vemou startupy, pak se vyflusnou v uvozovkách ven. Jak fungujete? Dobře, tak Node5 jako má víc zaměření. My se snažíme ten program udělat co nejkompletnější, to znamená, pomáháme ať úplně od začátečnických studentů až po ty větší startupy. Ten life cycle jako takový dává docela smysl, protože když tam přijde nějaký takovýhle mladý startup, tak potřebují třeba, nevím, chtějí vystartovat. Teď mě nenapadá nic jako konkrétního, ale mají třeba dobrou knowledge, jako jsou opravdu zkušený programátoři. A my jim se snažíme dát jakoby tu business perspektivu. Se ne vždycky podaří a někdy se stane, že takovýhle člověk potom jde do startupu, který už tam sedí, který ty zkušenosti má. Tam třeba ideálně bude třeba 3/4 roku, rok, nabere ty zkušenosti, jak se to jakoby dělá a pak může odstartovat tu svoji věc. A pak jsou tam právě tyhle ty startupy, který se učí, jak vlastně ten business naškávat, jak dodělat ten produkt, jak získávat feedback od zákazníků. A pak jsou tam ty větší, kterým pomáháme s těma kontaktama venku. Snažíme se všechny vlastně koučovat, pomáhat jim v takovém tom, jak i soft skills, tak vlastně s tím produktem jako takovým. Proč by, dejme tomu já jako programátor, který chce, dejme tomu, pracovat na nějakém začínajícím projektu, nechci jít do velké korporace, být jeden z mnoha, proč bych se měl přihlásit do Node5, do akcelerátoru a hledat lidi tam, než že bych se rovnou přihlásil přímo? Nebo proč jak celkově myslím, chodit prostě do akcelerátoru, proč nehledat jiné cesty? Dobře, protože objevují se názory, že tyhle ty módní záležitosti, jako jsou akcelerátory, že to je jen taková vlna, která je k ničemu a že je potřeba se zavřít v kanceláři sám a tam pracovat. To strašně závisí od typu právě toho podnikavce. Každý to má nastavený nějak. Někdo je bláznivý vizionář, který potřebuje nutně jako profesionální pomoc, když to tak jako řeknu, s tím ho jakoby usměrnit, říct mu, jak jakoby na to nastoupit a tak. Někdo je víc člověk, který se hned ze začátku jakoby zaměří na ty revenues, prostě už má vyšlepaný cestičky, má kontakty, nepotřebuje nikoho v podstatě. Nemíří ani nikam extrémně vysoko, stačí mu třeba lokální biznis. To je hrozně záleží na těch lidech. Ve chvíli, kdy přijdou, tak si s nimi dáme nějaký jakoby interview, zjistíme, jak na tom jsou. Především lidsky, spíš, jaký ty cíle mají, jako ty hodnoty a tak. Zjistíme, jaký mají ten biznis, ať už je to nápad nebo funkční prototyp, produkt.
zjistíme ten stav, třeba, že nemají zákazníky, ale už jako mají hotový produkt rok a nevidí, jak ho prodat. A z toho identifikujeme vlastně, s čím ten člověk potřebuje pomoc nejvíc. A takže s ním pak jako takhle pracujeme. Mm-hmm. Takže záleží hodně na tom, co potřebuješ. Jo. Jestli seš člověk jako samostatný, jdeme tomu jako Tomáš Čupr, krásný příklad, tak nepotřebuješ Note 5. Stačí ti zkušenosti, které máš, a už je to rutina pro tebe v podstatě. A je spousta lidí, kteří tuhle rutinu nemají, začínají, potřebují pomoc. Mm-hmm. To, jestli bude takový akcelerátor úspěšný, tak se ukáže samozřejmě, dejme tomu po nějaké době, až odsud vyjdou tedy ty startupy, zkuží na trh a osamostatní se a začne z nich být firma. V současné době, to, co máte už v Note 5 nabráno, startupy, které tam už fungují, platí tedy nějaký nájem, vy jim pomáháte dodávat kontakty, pomáháte jim s vývojem a s legislativou a se vším kolem. Vidíš některý z nich reálně, že za rok třeba opustí Note 5 a bude schopný zaměstnávat 10 lidí ve vlastních kancelářích? Určitě. A je to i cílem. Prostě Note 5 jako má být jenom mezizastávka v podstatě. Jo. To znamená, jak už jsem třeba zmínil APIary, tak tyhle ty už teď v současné chvíli mají, myslím, 6 zaměstnanců, 5, teď nevím. A je jasný, že jednoho dne budou potřebovat jako postoupit někam dál. Ať už je to tady lokálně, třeba Tech Square, který je prostě na to daleko líp zařízený s těma kancelářema, nebo ještě dál, ať už je to Anglie, pravděpodobně spíš Silicon Valley pro ně. Počítáme s tím, že u nás jenom něco dostanou, něco dají ze svých zkušeností a pokračují dál. Co od nich ale čekáme, je, že se budou vracet. Že budou pomáhat těm, kteří startují zase od začátku. Pomáhat tedy tím, že uvidí startup u vedlejšího stolu a poradím s problémem a tak dále. Určitě. To už se teď děje. Třeba zrovna ten Jakub, ten má hodně zkušeností, že jo. Byl fakt serátor ve Springboardu, má opravdu jako jasno v tom, co dělá. Takže ať už přijde na otázku třeba, kde je lepší založit firmu, jestli to je v Anglii, Delaware nebo v Čechách, tak to tímhle vším už si oni prošli. A je to jedna z nejtypičtějších otázek těch startupů. Tak si s nima sedne a projdou vlastně jakoby, OK, tak na co se fokusujete? Chcete být jako primárně pro lokální market? To potřebujete asi lokální firmu, přestaňte přemýšlet o LTDčku a tak. Mm-hmm. Takže tyhle ty zkušenosti, i ty nejzákladnější, se potom předávají. A samozřejmě a další aspekt toho je, když už ten startup má potom, dejme tomu, už má nějakou traction, už jsou na cestě a jsou dostatečně rozvinutý, tak tyhle ty lidi zase, kteří už třeba dávno odešli, jim dokážou pomoct, ať už je to k investorům, dalším mentorům a tak dále. Takže, jsi zmínil mentory, to je taky jeden argument, který startupisti často uvádí, tak je, že v akcelerátoru dostanou přístup k mentorům, tedy k lidem, kteří už dejme tomu něco dokázali, mají kontakty, mají peníze třeba. Jsou v Česku schopní mentoři, protože aniž bych nechtěl schazovat jejich úspěchy, jejich nadání, jejich cokoliv, s největším respektem k ním, dokáží třeba lidé, kteří vybudovali něco v raných dobách českého internetu, kdy ta situace byla naprosto jiná, trh vyprázdněný, nic tady nebylo. Dokážou relevantně poradit lidem, kteří začínají s internetovým projektem nebo s čímkoliv v dnešní době? To je hodně tricky otázka, ale dobře. Kdybych to měl shrnout jako obecně, tak mentoři u nás stojí za prd zatím. Učí se úplně stejně jako ty startupy, procházíme nějakou vývojovou fází. Já těm startupům říkám, hele, když mluvíte tady s někým, a nechci jako jmenovat, prostě když mluvíte s tímhle mentorem, berte si od něj 4% toho, co vám řekne. Zbytek prostě vyhoďte, vemte si jenom ty podstatné informace. Spousta mentorů u nás má pocit, že vypráví nějaký příběh a jak se to má dělat správně a jenom jejich cesta jakoby správná. A ty startupy pak jsou z toho samozřejmě zmatený, že přemýšlej to. Tak tenhle jste mi říkal, že mám dělat tohle, ten mi říká něco jiného. Takže je to i o tom, že ty startupy musí vědět, co si z toho mají za podstatné informace pro ten svůj vlastní biznis. Na druhé straně pak máme ty mentory, se kterými my pracujeme dál. Snažíme se jim říct, ale neříkej jim, jako, co mají dělat takhle jako specificky. Prostě snaž se jakoby zaměřit jenom na ten segment, kterýmu rozumíš. Plásnu třeba Martin Kasa, e-commerce, jasná věc. Prostě, jo,
zaměřte na tohle z toho, jak funguje tady ten retail a všechny tyhle věci. Nesnaž se jim prostě radit jako v nějaký technologii nebo v něčem. Některý z těch mentorů už jako to začínají chápat a řeknou, nerozumím tomu, promiň, tady ti nedokážu pomoct. Je to těžký, jako speciálně v Čechách, kde máme všichni jako hrozně velký egál. A kdo je teda tím soudcem, který mentorům říká zatím jenom tohle a kde bere tu relevanci k tomu, aby jim řekl, že mají říkat jenom tohle? Tak ono je to obecně jako spíš o slušném chování, jakoby, jo, že to je o té lidskosti. Když přece nerozumíš něčemu, tak nebudeš ostatnímu říkat, co má jako dělat. Například, jak už jsem říkal, třeba Martin Kasa nebude někomu radit s tím, jak má postavit nějakou aplikaci, protože není vývojář, design. To je jako ve velkém kontrastu v tom, co dělá, ale je to krásný příklad. Jo. Takže já myslím, nevím, třeba ty Gabriel Verda, jo, tak fokus vyloženě jakoby na revenues. Přijde a řekne tomu fokus, fajn, tak kde máte revenues, prostě pojďme hledat, jako jak z té firmy udělat profitabilní firmu a tak. A vůbec se nesnaží dostat někam, oni se ho ptají, jak to má vypadat a jak to máme prodávat, jakoby, jak to máme marketovat. Nezajímá prostě, já umím revenues, prostě pojďme se bavit jenom o tom. Ne, a když vlastně jako nejsou v této fázi, pak jim je ten mentor jakoby k ničemu. Mm-hmm. Takže na nás, jakoby na těm můžeme se nazvat třeba program manažeři, je to, aby jsme vybírali správný mentory těm správným týmům, správný čas. A na to jste schopni garantovat, že to vybíráte správně, protože pokud to tak dobře chápu, tak pro tebe a kolegu Petra Ocáska je Note5 vlastně jakoby taky takový startup, taky přicházíte, začínáte podnikat, když v případě Petra to není tak úplně pravda. Nicméně ty, pokud vím, si působil dřív jako vývojář ve Skypeu, teď najednou začínáš radit mladým podnikatelům s technologickým, jak podnikat. Můžeš říct, že to děláš správně, nebo můžeš zaručit? Rozumím týhle otázky úplně perfektně, to se tady jako děje pořád. Dobře. Co po mně málo lidí jakoby ví, je, že já jsem měl už spoustu firm jako předtím, spoustu, jenom tři. Mm-hmm. Jenom o tom nemluvím, protože prostě jsou to ty faily. Mm-hmm. Jsou jako velký, zapříčinili spoustu jako životních změn v mém životě, což je i jeden z důvodů, proč jsem se nechal zaměstnat potom ve Skypeu. Já teď připravu i nějaký jako, takový jako dokument, nebo možná nějaký sérii blog postů, kde budu popisovat to, co jsem kdy dělal a jaký poučky jsem si z toho vzal. Samozřejmě, jak všichni víme, ty faily jako v Čechách nebo obecně v Evropě nejsou moc populární. Já vlastně jsem začal podnikat jenom proto, po těch, já nevím, 10-8 letech, nebo jak dlouho jsem to dělal. Ve Skypeu jsem odešel jenom proto, protože jsem potkal právě jednoho mentora, který řekl, jako pochlup se svýma failama. Mm-hmm. A poprvé mi řekl, no to je úžasný, jako to je super, takže vlastně další venture, který budeš dělat, vlastně už má jako mnohem nižší pravděpodobnost, že jako failne. To je poprvé, jako co se změnil můj mindset, jo. Do té doby jsem si říkal, tak jo, tak nemůžu být podnikatel, prostě. A já jsem jako odešel pryč od té otázky, ale myslím si, že těch zkušeností jako už mám dost. Poměrně. Nemám za sebou žádný velký exit, jako jednu firmu jsem prodal sice, ale teď vás jako startup, já tak jako víc nemůžu počítat, jako, že jsem ho prodal. Ale ten velký úspěch já se dobře čeká. No. Dobře. Takový success in progress. Dobře. Ty jsi na začátku našeho povídání řekl, že české Silicon Valley, že je novinářská kachna. Nicméně, pokud si dobře pamatuju, když jsi přišel z plány na Note5, tak si mě sám řekl při jednom z rozhovorů, že máš ambice vybudovat na Smíchově české Silicon Valley, protože tam je tam Seznam, je tam Google a je atd. Takže se tady všechno krásně propojí a Silicon Valley tady bude. Takže jak to je ve skutečnosti? Tak Honzo, jestli si správně vzpomínáš, tak to jsem ti řekl ještě předtím, než jsme to začali natáčet. Řekl jsem ti krásný přirovnání, že to by bylo super, jako v Silicon Valley, jak to funguje, víš, jak ty kontakty mezi sebou, jak máš na ulici ty Google a Seznamy a všechno tohle. Samozřejmě ty jsi to potom jako proti mě použil hned v tom rozhovoru, řekl si, no ty jsi říkal, že tady bude Silicon Valley, tak to jako to nejde zreplikovat. Jo. To, samozřejmě, že to nejde jedna ku jedný. Můžeme, já absolutně fundamentálně věřím tomu, že se jako dá udělat něco jako Silicon Valley, ale samozřejmě to vyžaduje něco, co tady nefunguje, asi ještě dlouho fungovat nebude.
což je právě ta úzká spolupráce všech těch nejenom organizací, ale i těch individuí, prostě jako jsme my, TechSquare, hledáme svoji pozici, bijeme se jakoby za to teritorium, ještě vlastně nikdo neví, co máme. Ve chvíli, kdy začneme víc jakoby spolupracovat, jak si myslím, že i ten potenciál, jakoby, já teď, jak jezdím po všech těch evropských státech, tady jako všude, a bavím se s ať už s hubama, inkubátorama, tak všude je ta situace stejná. Jo, to, že vidíme, že někde je úspěšný akcelerátor jako v plácnu v Anglii, neznamená, že se tam jako nebijou o to místo. Je tam spousta jiných akcelerátorů a taky se jako hážou, dejme tomu trošku klacky pod nohy, takže my nejsme výjimka, je to všude. Teď jsem byl v Kyjevě, úplně ta samá situace. Jakoby. Takže to je nějaký vývoj, skrz který musíme projít. A obecně, jak jsou tady skeptici, kteří říkají, že to je jako úplně všechno napřed a tak, já s tím absolutně nesouhlasím. Myslím si, že to jde správným směrem a přesně takhle to má vznikat. Takže to má vznikat tak, že se k tomu musí dojít organickou cestou, organickou že se tím všichni v uvozovkách na ulici potkám někoho ze seznamu a mě poradí změnit. Dobře, to je ještě něco trošku jiného. Samozřejmě nadsázka. Co třeba jakoby do potkávání s těmi lidmi, tak tím, že jsem byl ve Skypeu, tak spoustu těch lidí jako znám z těch jako korporací, co se tady sedí, že? Z Google seznamu a tak. Takže pro mě to je hezký, když sedím na zahrádce tamhle jako v plachtě nebo někde a najednou vidím kámoše třeba ze seznamu nebo z Google, tam procházejí, dáme řeč, pozvu ho, že? Hele, přijď poradit tady s něčím. Tak to na mě působí hrozně jako pozitivně. To, že se ty lidi jako většinou mezi sebou neznají, je zase chyba jakoby toho, že děláme hrozně pomalý kroky jako v tom seznamování, málo společných akcí a tak. Jak říkám, snažíme se každý ukořistit to svý teritorium. Kdyby se spojovalo rychleji, víc lidí se zná, víc jako komunikujeme, víc si pomáháme. Dobře. Sledujete Connecty, tentokrát s Lukášem Hudečkem z Note 5. Dobře, tak jak by to mělo fungovat teďka? Vzniklo tady už několik úspěšných technologických firm, ať už je to třeba Seznam, nebo je to AVGčko, Avast a tak dále. Už jich pár je. Podílejí se tyhle firmy na tom, předávají své zkušenosti, předávají své know-how, své finance dál lidem, kteří mají po nich převzít nějakou štafetu? Nebo se to neděje? Dobře, tak já na to nastoupím na tu odpověď trošku jinak. Prostě každý úspěšný ekosystém, pokud má jako fungovat, tak potřebuje takzvaný feeders, který ten ekosystém jakoby živej, a leaders, který ho jako vedou. To je obecně známý. Pokud nemáš ty feeders, který jako do toho dávají jak peníze, know-how, všechny tyhle věci, tak ty leaders, co leadujou, že? V podstatě nic, takže si to musí jako vybudovat sami. Samozřejmě pokud jakoby ten ekosystém má fungovat, tak všechny tyhle ty firmy někdo musí vysvětlit, což jako děláme poměrně často, že pomáhat těmhle těm mladším firmám je jako dobrý, protože oni teď jsou zavřený jakoby v tom svém biznise a snaží se každý jako hrabat a kopat za to svoje. A netušej, že vlastně tím si otevřou široké možnosti po tom, co se týká, ať už to jsou spin-offy z těch firm, cokoliv jako dalšího. A my se snažíme tuhle mentalitu jako změnit. Snažíme se s těma lidma pracovat. A i teď jako vidět, když už se nám podaří překecat nějakého mentora v úvozovkách, nějakého CEO nebo marketingového ředitele nějaké firmy, že přijde a dáme ho dohromady jako s nějakým tím startupem, tak on odchází úplně úsměv na tváři a říká prostě, jak je to super, že může někomu předat i své zkušenosti. Takže velmi pomalu měníme ten mindset. Až to bude fungovat, tak to bude jako super. Ale přesně jak si jmenoval, všechny tady ty firmy, jako je AVG a další, jednoho dne prostě budou muset jako nám pomoct s tím, jinak to nebude fungovat. Co je taky potřeba, hádám, jsou nějaké peníze, když už ten startup se někam dostane. A opět se tady řeší investoři a toto. A údajně peněz je v Česku dost. Peníze jsou, není údajně do čeho investovat. Že tady prostě nevzniká žádný projekt, do kterého by stálo za to ty peníze dát. Tak kde je pravda? Tak to jsme znova jako u toho původního. To je jakoby ty feeders, který to mají jako živit. Mají nalévat ty peníze právě do nejenom firm, který už mají jako jasný revenues, prostě funguje, ale musí taky trošku riskovat. Já vidím, že spousta lidí, kteří jako se vydávají za investory, se tím neživí. To nejsou investory jako profesí.
způsobem, protože prostě jednou prodali nějakou firmu nebo prostě někde nějaký prachy vydělali nebo dostali od rodiny, co já vím. A teďko jako hledají něco, do čeho by se dalo dát peníze. Jenomže samozřejmě chtějí snižovat to riziko. Já bych jim jako poradil, ať to radši dají do banky, protože to je jako mnohem lepší. Co potřebujeme je víc právě jako jejich sdružení, jako je třeba něco na způsob Fortitude Angels, ty podle mě taky nefungují jako úplně, jak bych si představoval. Třeba k tomu jako jednou dojdou. Něco jako sdružení tady těch angelů, který opravdu jako jsou ochotní vzít plásen 10, 20 tisíc euro a prostě ho dát nějakému tomu startupu, jenom protože prostě ho chtějí podpořit. Tak ještě jiná věc, potřebují startupy peníze, potřebují pořád se učit, protože mně přijde, že české startupy se pořád učí, jak se odprezentovat, jak udělat nejlepší prezentaci, jak být vidět a všechno. Přitom nemají hotový produkt, nemají nic, čem by uspěli. Není to spíš o tom, že by startupy skutečně se měly na půl roku zavřít, jíst suché rohlíky a udělat produkt a až teprve pak se zajímat o to, jestli to někdo... Já souhlasím. A na tohle jsou i jako metody, samozřejmě jako lean startup a podobně. A opět prostě prezentace jako takový ty pitch a všechny tyhle ty jako prezentační dovednosti mají samozřejmě svůj smysl, protože ty lidi si velmi často jako dokážou uvědomit, co ten produkt jejich vlastně dělá. Když ho nedokážou, když ty judges třeba, který jako posuzujou, mají neustále jako nějaký otázky, jak to znamená, že nedokážou svůj produkt dostatečně dobře vysvětlit. Okay. Je fajn se umět prodat, o tom žádná, hodí se to v biznisu. Pokud se ale podívám na firmy technologické, které vznikly i tady v Česku, tak se podívám, nikdo z nich neuměl prezentovat. Všechno to zešlo z garáží, všechno to zešlo bankovým stylem, že tam prostě vzniknul produkt, který je potřeba, který trh chtěl. A to další se v uvozovkách hodně velkých udělalo samo. Jo, nebylo by lepší tlačit tady na to pro mě? To zase byla jako jiná doba trošku. To by tady bylo mnohem víc prostoru jako na všechny tyhle technologie. Teď je jako velký přetlak, takže samozřejmě součástí toho budování toho produktu je i to umět se prodat. Prostě těch startupů je strašně moc. Takže když někdo vyčnívá tím, že dokáže tu svoji myšlenku revoluční přenést na to publikum, ať už je to PR klasický, ať už je to investor, zákazník, to je jedno, co to je, prostě je to publikum, tak samozřejmě vyhrává. Dobře, pokud, když navštívím Note 5 nějakou z vašich akcí, kde se dávají dokupy takové ty víkendové startup víkend třeba, kde se sejdou různé profese a dávají dohromady týmy, aby vytvořili produkt. Podívám se vždycky na tu soupisku, kdo dělá co a těch hardcore lidí, co dělají vývoj, tam je minimum a zbytek jsou právě PR specialisti, marketingoví specialisti, sales manažeři. A tohle, není tohle trošku problém? Nevytváří se tady nějaká bublina, něco takového? Za prvé je to známka toho, že evidentně jako všechny tyhle PR a marketing a nevím co všechno mají touhu jako odejít z těch firm a mají touhu potom jako podnikat, což je jako dobrá zpráva. A samozřejmě ta špatná je, že jich jako víc než těch vývojářů. Ono obecně tady ty startup víkendy, ať už to Startup Life, Startup Weekend, IPO 48, který byl před dvouma rokama, je hrozně těžký jako ten mix udělat správný. Musí se věnovat enormní úsilí tomu jako připravit ten event. Takže když jsme dělali IPO 48, tak se nám podařilo relativně udělat dobrý mix. Takže tam bylo spousta jako dobrých myšlenek, posunů. Některý z těch týmů si velmi rychle uvědomil, že to nemá smysl dělat. A který z těch týmů je dneska funguje jako firma? To není úplně podstatný. Teď jsme dělali dohromady jako seznam a zjistili jsme, že funguje, já nevím, ani polovina. Teďko zrovna zavřeli další, jako asi před měsícem. Podstatný je, že ty lidi jako zjistí, jak jako by nastoupili na ten svůj další venture. Je to velká škola prostě. Podle mě účelem jako těch startup weekendů a podobně není založit firmu, ale mít ten trénink, prostě opravdu si vyzkoušet, jak se pracuje tomu týmu pod tlakem, naučit se něco nového, získat ty kontakty. Takže vy jinými slovy jste jakoby univerzita, která dává vzdělání? Je to taková hodně krutá univerzita. Pro vás je jaký obchodní model, z čeho Note 5 bude a žít a žije? Tak momentálně jsou to fakt jenom ty subscriptions, že lidi nám platí prostě za členství, což samozřejmě
až to bude naplněný ten prostor, tak je to tak, aby to jako žilo. To je prostě náš koníček, baví nás to. Pak samozřejmě máme spoustu jiných produktů, který připravujeme, třeba už vlastně ještě nezmíněný jako mini seed fond, co máme asi 300 tisíc euro právě na zmíněný jakoby rizikový investice, velmi rizikový do týmu, který už máme jako vymonitorovaný, že mají dobrý potenciál lidský. A pak třeba ten akcelerátor, který připravujeme, tak to jsou pro nás jakoby hlavní příjmy potom vedle. No. Ale Note 5 jako takový je, já to slovo mám rád jako charita, ale je to koníček, prostě baví nás to, proto to jako děláme. Dobře. No, protože já, když se podívám do zahraničí na různé i významné akcelerátory, mají ty různé programy, každý rok třeba dva, že jo? Z toho pak zejde 10 startupů a uspěje jich opravdu strašně málo, takže musí to být docela adrenalinový sport, toto provozovat. Je to adrenalinový sport, každý 14 dní prostě jako máme nějakou hádku s nějakým týmem, že jako nedělají to, co by měli, že prostě se zaměřují. Ano, to je jako moje další otázka. Mně přijde taky ty různé akce, takže ty startupisti tam přijdou, mají takové to cool tričko, hipsterské brejle, co vidí v Silicon Valley, mají MacBooka, iPada, iPhona a teďka hrozně startupujou. No. Jo, chodí potom tému, akcelátoru a víc mluví, než že by skutečně něco někam dotáhli. Je to problém? Nebo? Tak je to velký problém a my se s nima zpravidlama jako velmi rychle rozloučíme, že dostanou jako šanci. Spoustě těm týmům nabízíme, že u nás můžou sedět zadarmo, ale musí ukazovat výsledky. Ukazuješ výsledky, chci vidět fakt, jako každý měsíc chci vidět posun. Je mi jedno, jestli to bylo špatným směrem nebo dobrým, ale když ho vidím, rád vám pomůžu, když na to nemáte peníze. Bohužel spousta lidí tam jakoby přijde a neuvěřitelně jako vysoko ego, mají ten svůj lifestyle, tak ty zpravidla jako většinou tam nevydrží moc dlouho. No. Protože prostě dělají ten bullshit. Ještě se musím zeptat, když tě poslouchám a kohokoliv tady mám z startupistů, tak polovina slov, který řeknete, tak jsou v angličtině. Jsou to takové ty mindsety a tak, proč zrovna takhle mluví startupová komunita? Je mi to hrozně líto. Já se všem divákům jako strašně omlouvám. Já vím, že na to bude strašně moc hejtovských komentů, ale prostě tak to je jako hejtovský koment. A čím to je, že zrovna takhle mluví startupy? Tak samozřejmě. Snažíme se dělat globální startupy, je tak. Snažíme se jakoby zaujímat ze zahraničí. Podle mě každý startup, který chce jako do budoucna fungovat nějak jako globálně, ať už to o sobě říká nebo ne, musí umět anglicky. A my samozřejmě pro spoustu těch slov je hrozně jako špatný překlad. Jo. Jasně. Proto to mixujeme dohromady. Já vím, že to asi nezní jako pro češtináře nebo pro běžného diváka to bude jako tahat za uši, tak ať to radši vypne. Dobře. Ještě na závěr jedna věc. Jsi se o tom sice nechtěl příliš bavit, ale stát chystá jakýsi státní fond peníze pro startupy. To nechme stranou, on ten fond možná nakonec nevyjde, ale to jedno. Ale myslíš si, že by se stát a soukromý sektor měli spolu bavit a děje se to v Česku případně? Tak já myslím, že odpověď asi jasná, že neděje, že jo. A je to jako vidět. Samozřejmě ohromnou roli hraje korupce, to je jako největší problém. A další věc je, že máme málo lidí, kteří opravdu jsou zkušený, kteří by věděli, jak tyhle ty věci dělat správně. Prostě nemáme tu historii, prostě v době komunismu, jako kdo mohl nabrat takovýhle zkušenosti. Takže ono to je jako... Ale stát by měl se na budování technologických startupů toho podhoubí podílet. Myšlenka je úžasná. Myšlenka je super, s tím musí souhlasit každý. Ale bohužel exekuce a nastavení toho programu tak, bude to se vyangažovat v tom, aby to bylo lepší? Jo, takhle. Jo. Já myslím, ve spravování toho fondu. Ne. Vysvětlovat státním úředníkům, pomáhat. My to jako děláme, každou chvilku tam máme prostě někoho, ale bohužel je to hrozně těžký. Ten člověk, když tam přijde, tak vůbec nerozumí tomu, co děláme a proč. Vůbec nechápe, jako, proč tam máme firmy, které nevydělávají peníze, jako, že záleží na těch lidech, ne na těch nápadech. Takže to jsou jako hrozně maličký kroučky. Jako. Snažíme se to vysvětlovat, ale ten náš fokus jako na to, my na to nemáme prostředky. Dobře. Na toto vysvětlo, snažíme se. Takže já přeju hodně štěstí v dalším budování a děkuji za návštěvu a zase někdy naviděnou. Tak jo, děkuji za pozvání. Naviděnou se těším i s vámi diváky u dalšího vydání Connective.